Zdravím všechny u videa, dalšího videa ze hry Red Dead Online. Teď nějakou dobu byla pauza, takže jsme z tohohle toho nic natáčeli, nebo aspoň já. No a teď se opět vracím 13. prosince, když zrovna dneska vydali update Moonshiners, kde můžete začít hrát za novou roli. A vlastně budete ilegální paliči kořálky. Tak, měli byste dostat takovýhle dopis. Vlastně Business Opportunity Letter, který si přečtete a zjistíte, že vlastně vám píše Chris, že nějaká Maggie, tuším, že je to ono, jo. Nějaká stará Maggie na vás čeká. A potom se podíváte na mapu. A je to vlastně tady to místo, jak je Emerald Range. Tak tady máte potkat tu Maggie. Takže my se tam teďka portnem. Doufám, že bude někde přímo blízko k tomu. Emerald Station, to je ono. A jdeme se podívat za Maggie, co pro nás má. A zkusíme si rozjet ten biznis. A myslím, že gold bary bych na to měl mít, tak snad to půjde. Měla to načítání je nějaký zlouhavý. Doufám, že se to trošku urychlí. Protože to celkem trvá. Prosím, tak to je ono. Já si zavolám koně, když asi tady to bude kousíček, ale přece jenom s tím koněm to bude rychlejší, možná o trochu. Takže berem našeho koně a jdem tam. Jo, to je hnedka tady v té chaloupce asi teda zřejmě. Co se jako děje? Jo, jo, my musíme jít z druhé strany. You must be Crip's friend. I'll try not to hold that against you. Your name's Maggie. Thanks for coming. She's back. Jesus, what are you doing? It's me. What the hell? I missed, didn't I? Don't come in like a bull through the fence next time, you old fool. Your friend here managed to get it right. Lightning Maggie Fike. We all thought you were dead. Yeah, so did I. Guess you'll be wanting a drink. Oh, come on, give me a hand. Biggest mistake of my life, not marrying this woman when I had the chance. Yeah, you always did have a colorful memory of things. Anyway, it's too late now. As you can see, I have gone and hit my prime. Well, I heard what happened with Hickson. Oh. Evil son of a bitch. Where you been all this time? Recovering. Lying low. Couldn't barely get out of bed for 6 months. And your nephew? Lem. Still in jail, as far as I know. You seen Danny Lee yet? Oh, yeah, I've seen him. Cooking for the Braithwaites now. Guess me and him were done. Well, there's always Marcel. Heard he's not working for Leclerc anymore. Feller's a windbag, but he knows his way around the still. Yeah, maybe. Feels like it'd be much easier for everyone if I just stayed gone. But life ain't about being easy. I am taking back what's mine. I need legs, though, and I need muscle. Oh, you'll get that one, this one, and more, I promise you. Two of us already got a nice little business going. Long as you know, won't be pretty. I don't do pretty no more. So, what's the buy-in? First things first, I need a cookhouse. What's wrong with this place? Been empty for a while now. No, I need a good basement. I reckon I could try and get one of my old spots back up and running. Bastards seized them all after the raid. You buy me back one of those, I reckon you'll have a fair enough investment. Teach you everything I know. So what you say? Believe me, nobody knows more about Moonshine than Maggie. Listen to her. You'll make that back in no time. Tak to je vlastně celkem. No a to ještě nechám asi. Promyslím to. Protože nevím, jestli třeba nebude tady ta profese pak zdarma v rámci Twitch Primeu. Takže na to ještě mrknu, to v dalším videu dám vědět, anebo to přímo už koupím. A každopádně teďka jsme se podívali a je to tam. Jo, teďka už nemusím sem na tu misi, protože jakoby tu ukázku už jsme viděli, ale už stačí jenom z menu vybrat vlastně tu lokaci, kde to chci koupit, kde chci mít tu Moonshine chatku. A to bude všechno. Právě nechápu, proč mám Bugleyho koně. Nemůžu na něj nastoupit. A je, tam je něco špatně. No nevadí, jdeme se podívat na něco jiného. Konkrétně mám na mysli, že bychom mohli vzít nějakou tady tuhletu prácičku. Jo, nemohli, ono to taky je buglý. To si děláte srandu. Co se to stalo, tak si normálně přenačtu celý online. No, bude to jistější. Ještě by bylo ideální, kdyby si člověk mohl vybrat, jakou obtížnost Legendary Bounty chce zrovna hrát. Jasně, když to hrajete poprvé, tak to chápu, že prostě nemůžete dát nejvyšší. Postupně se propracujete až k 5. úrovni, ale když třeba nechcete 5, ale chcete si dát jenom 3, tak bych dal možnosti na výběr. Protože některé ty mise na 5. úroveň se hrají prostě blbě, když jste sami. Když jste solo a nehrajete to s nějakou partou lidí. Jo, ono je to hnedka tady, tak to je v pohodě. A tady je vlastně jo, Bounty Board. To dojel. Dáme si teďka i u Kanonika. Toho už jsme měli několikrát, ale... To je taková rychlovečka. Jsou zaručený brachy, to bych řekl, že je taková jedna z nejzaručenějších her, ale avšak... Ta odměna je tam značně krouhnutá oproti jiným. Když jsem to hrál dneska dřív, než jsem natáčel to video, tak jsem udělal všechno úplně v pohodě. A dostal jsem za to jenom $65, což je hodně slabý. So I guess that's what happened to get him in trouble. They sent a marshal up there to speak to him a few days ago. Then captured, most like. Don't let that happen to you. Ten kůň je furt stejně retardovaný, takže já jsem si myslel, že to třeba upravili. Toho koně dají v novém updateu, ale furt je úplně stejně debilní. To tam asi bude na do smrti. V Red Dead je ty koně tak debilní. Jo, vezmeme si pěkně tu shotgunu. Ale teďka se nerozpreskla hlavička, no já jsem zaměřil kousek dolů, no to nebylo úplně přímo na hlavu. Tohle to zaměřování je prostě otrava. Teď se vám to vždycky vypne a musíte se znova vyklánět. Dělal do hajzlu až tak daleko? Dobrý, aspoň, že tady toho máme blba. O, hezky tam zaletěl. Jo, dobrý, máme ho. Pohodě. Dobrý, už jenom jeden, myslím, chybí. A ne, tak dva aspoň. Aspoň dva chybí. Ale podařilo se zebrat antík alkohol. Jo, dobrý, v pohodě. Takže tyhle máme. Chci jenom poslední zabít. Jak to, že teďka se rozprchávají až tak daleko, to dřív nedělali, ty brďo. To je teďka novinka. Tak, to máme pěkně. Jenom svázat a můžeme si ho odvést. Dneska mají u sebe těch předmětů sběratelských celkem dost. Jsem ani nečekal. A někde tady je sběratelka, no. Já fix to bude venku asi. Nebo nevím, je tady slyšet cinkání, ale nic nevidím. Jo, tady je to. Jasný, to je ono. To je to, co mě tady furt cinkalo. No, ještě tady máme nějaké mrtvolky. Ten kůň je jak zpomalený film, to snad není pravda. Jo, tak šlo to, teďka jsem nevypustil medvěda, ale i tak to jde celkem. Akorát doufám, že jim ujedem, že nějakýho blbě nepotkám tady na cestě. Protože to by bylo nemilý. No vypadá to, že dobrý. Tak jo, krásně jsme ji ujeli. Řekl bych, že bez nějakých potíží. Do 84 jsme tady dostali, pěkný. 84 je o něco lepší, no, než 65 nebo 4. To je už slušný, kolem toho kila to je pěkný. To jsou dobrý odměny. Tak jo, ukázali jsme si, co je tady novýho. A v příští díle, už teda mrkneme na samotnou tu palírnu. Musíme rozjet biznis. Mějte se krásně, děkuji vám za sledování a za vaši podporu a čau u dalšího videa.